No a když vy teda hrajete, a teď jste byl na Závodí, tam jste nějak přestal nebo co? No tam končím tam s tohle sezónu. Jo, proč? Jsem se tak domluvil, no tak jo, protože... Jste tam domluvil? No s vedením jsem se domluvil. Jo. Protože jsem tam 9 let, vlastně já jsem tam přišel hned po škole. Počkejte, a kolik vám je teď? 33. No tak vypadáte mladší. Děkuju. No. Já jsem zdvořilej, jako. Jo, no, tak, ale tak dobře, mě... takže tam jste skončil a teď hrajete takhle. A teď jdu na volnou nohu a volnou přišlo nohu. Právě jako... Už tady byl včera a furt to neumíš, no. Ale... Ne, ale říkal jsem si, jestli jste si vybral nějaký hrob někoho slavného, protože člověk může mít pocit takového jako atraktivního společenství. Že? Nenašel jsem. Ne. A je tam prej, říkal mi někdo, že na Olšanech je Verich. No, na Olšanech nejsem si teď jistý, jestli to je pravda, ale nenašel jsem jeho hru. To já takový přehled taky nemám, nerad bych kecal, ale tam bude hodně slavných lidí na Olšanech. No a na Vyšehradě ten Slavín, že jo? Ano. Tak tam bych se mohl taky. Jo, že byste se tam učil. No teď učit. Nemáte teďko daleko z toho Vyšehradu. No právě. Tam byste si mohl, ale nevím, jestli je to dobrý, protože třeba kdybyste se učil. Tak já mám tam bráchy, tak je tam hřbitov nebo ne? Je, no. Se věděl. Tududubtu. Tam pozbývali je horníky, ne? Co? No ale je tam hřbitov. Ne, ale nevím, kde je teda v tom případě. Někde za Poldovkou asi. Takhle, vy jste se tam pohyboval v jakém okruhu, když jste tam... Ale v poměrně široký. My jsme se celkem jako potom kladně hezky stěhovali. Takže znám všechny ty čtvrti, ale nepamatuju si, že by tam byl někde hřbitov. No furt nekoukejte na bráchu, už vám dvakrát řekl, že je tam hřbitov. Když jsme se domluvili, hřbitov tam je, oba to víme. Je docela velký, ne? Velký, no. Fakt? Takhle, ono vlastně půlka Kladna je hřbitov, no. Ale vy jste možná nevěděl, že to je hřbitov, protože jste si myslel, že jsou to nějaký ministavby, nebo asi, je no. To možné. Že tam bydlejí nějaký malí lidi, nebo já nevím. Ale prostě hřbitov tam je, to bylo divný. Já pak nad tím přemýšlím a nevím, kde tam může být hřbitov. No asi ve městě bude, ne? Kroče hlavy, ve Švermov, no tak Švermov není. Jeden je v hřbitovní ulici, kdybyste to hledal. Druhý je v ulici Dvorské, pak je v Kralupský, no v podstatě v každý druhý ulici je hřbitov na Kladně. Tam najít to cestu bez hřbitov, to je jako, vy jste byl doma, ale v pokoji jako vyloženě, ne? Zvláštní. No ne, tak vy jste přijel z města hřbitovů a našel jste si logicky Olšany, pro vás to táhlo asi k tomu bejt na hřbitově. Ani jste to nevěděl, jste vyrůstal v prostředí hřbitovů. Takový funerální typ, no. No tak můžou v tom rád roli i ty urny, no. A jste si jistý, že jsou to urny? Absolutně. Jo, jste se tam díval? Nejde to otevřít. Nejde? Pokoušel jsem se o to samozřejmě, když jsem byl malej. Ale... A oni vám řekli, že jsou to urny s dědečkem? Jo, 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 tam to bylo i napsané nahoře. A vy jste tam měl v pokoji, tam, co jste spinkal? V pokoji, ano. Aha, a co říkal obvodák k tomu? Svěřil jste se, že máte takovýhle hračky? Právě, že ne, mně to nepřišlo, mně to vůbec nepřišlo divný, já jsem myslel, že to tak má každý. Každý, jo. Že nic, víte, nic. Součást dětského pokoji. No jasně. Ukryť urny, ať si lehnou. Nehraj si s tou babičkou. Nehraj to, zameď to, ani si lehnout. No tak to chápu, to tak v dětství je, že člověk dlouho to považuje za standard, než zjistí, že to je malinko. To je trošku divný, no. No ale tak... A teď je má máma. Ve skříni. No, no, no. Jo. No tak ale vy už bydlíte jinde. Právě, že jsme se separovali, no. No. A nemáte potřebu mít tam podobné ozdoby, nebo můžete si koupit prázdný, že jo? Tak... nebo zatím nikdo neumře. Ne, neinklinujete k tomu. Ne, někdy člověk si z dětství táhne, aby mi to bylo útulno, jak si sem dám urničky. To nemáte. Ne, zatím ne. No a jinak jste jako veselý, protože... Vypadám... Že říkáte, že jste funerální typ. Ne, to neznamená. Ono je to takový... Člověk tam přijde na ten hřbitov a... Vidí ty náhrobky a teď tak akorát... Pozor, to já znám jeden. V Janovicích tam je napsáno, co jste vy, byli jsme i my. Co jsme my budete i vy. Dostanu takovou depresi, když jedu autem okolo, že na chvíli musím odpočívat. No to je hlavně v tom... Víte kde?
No, já jsem řekl, že v Janovicích. Tam taky teda asi. Kde? Tak tam Třeboni. Já jsem ještě myslel něco jiného. Vy máte ale problémy malinko s tím místopisem, jako. Malinko, jo. Na to nemáte paměť takovou, ne. Že ne? Ne, nemám dobře. Jak se dostáváte domů? Většinou... Máte mobil. Mám navigaci. Máte mobil. No. A s mobilem nemáte problém. Ne, to je dobrý. To je dobrý. Tam spolupracujeme dobře. Vy jste dokonce dělal, ne? Vy jste když jsi dělal nějakou výpočetní techniku, jo, že? A to byl omyl. No, na to jste se nějak přihlásil, že jo? Jako na tu techniku? No. Jo, tak mi bylo 15, měl jsem rád počítačové hry. No. A myslel jsem si, že to jako souvisí jako... S, tak souvisí, no. S IT technologií a že budu asi jako ajťák, jenomže jsem pak zjistil, že chtějí i něco jiného, než jenom hrát počítačové hry na té škole. A vy jste teda první, co jste dělal výpočetní techniku? Jo. Tu jste dělal teda od 15. Tu jsem dělal od 15, tak on taky v 15 člověk ví jako nic, co chce dělat. To je pravda. Pořádně. Tak šel tam kamarád, tak jsem tam šel. Šel taky a... Já moc jako sleduju trendy, ale já se snažím ty trendy vymýšlet. Jo, své vlastní. Své vlastní. Teda nevím, jestli to jsou trendy, ale snažím se. No a dobře, ono něco jiného dělá to s lidma, co tančí profesionálně, a něco jiného s hercema, ne? Je to jiný. No, je to větší dřina s hercema. A musí se slevit malinko, ne? Já jako tu laťku vždycky nastavuju hodně vysoko a pak jdu po trošku níž a níž. Myslím, se řekněte mi na to, já vždycky myslím, když jste choreografka celý dny, tak je tančíte, učíte a pak vás někdo třeba pozve do podniku a chtěl by s váma tančit. Tak budu asi tančit. Jo? No. Nemáte s tím, není to pro vás jako, že jdete ne, do šichty? Ne, mě to baví. Jo? Hm? Nebo jsem si vždycky říkal, že to může být zvláštní moment. Že řeknete, já tančím celý den, tak nebudu tančit ještě večer tady ve vinárně. Protože to je zadarmo třeba. No. No. Tak na to ne. Ne, ale já myslel, jestli, že jo, oni byli vždycky takový období, že tohle a teď se to vyvíjelo a tanec a... A tak ono se to vyvíjí pořád a ty trendy jsou, jenom mě teďkon ty nový trendy úplně jako nebavějí, takže... No oni jsou takový, ty já to vidím někdy na YouTube, takový s těma rukama a tohleto, že jo? Taky. A mně přijde, že se hodně musí dělat rukama, nemusíte pak dělat moc tělem už, jako. A tak někdy se dělá i jinýma částma těla. No tak to je jasný. No ale tak hodně se přešlo na tyhle ty, jak to dělají ty různý repeři a tohleto. No taky, no tyhle ty, musíte být na to oblečená, ještě řetězy a tak. Ale tak bodej, tak každá doba má svoje, ale mě zajímalo, jestli teďko je něco, co je jako úplný hit, to není. Ten problém, že chlapi nosejí už podpatky, jak jsem se dozvěděl, nebo tančejí na podpatky. Protože se hledají nový žánry, už to nemá kam pořádně jít. A posouvá se to a tak. Posouvá se to. Mm. No dobře, a to jako všechny věkové kategorie také tančejí na těch podpatcích? Jako, jasně jako představu, všechny věkové kategorie můžou takhle tančit? No můžou, pokud na to mají nohy, klouby a tyhle ty věci. Přesně tak, no. Na zbytově, no to věřím, ale... Tančit nebo štíky v jehlách. Ne, ale počkejte, tak to mě zaujalo, protože já jsem to snad neviděl, nebo se mi na to málo soustředím asi. A druhá věc je, já když máme dvě představení, tak já dva dny ležím. A máte nohy nahoře. Ne, úplně krok. Já vůbec nechápu, proč ty ženský to nosí. A ty vy mě řeknete, tak že... Tak ono to prodlužuje nohy, že jo? A vypadá to dobře. Já vím, ale zkracuje život. To je jako... Já jenom vidím ty boty a mám slzy ve očích, to je tak to bolí. Že vám to připomíná to představení. No ne, to bolí tak strašně, že se to nedá vydržet. A přitom já furt se snažím sedět a udělám pár kroků po jevišti a něco se sednu a pak jauva. A tak na to jsou určitě nějaký speciální jako... Ne, já mám takovýhle kramfleky, no. To není, to je takovej to není moc vysoký. No, to je takový žertík. A vy mě řeknete, že chlapi nosí 10 let podpatky? No, a tancují na nich. A jako jsou že... třeba takovýhle. Ale ženský taky. No ženský dobře, teď to mají bojde, jak živá, ale chlapi, jako on má jehly takzvaně. Ano. Takhle, to má ale jenom na ten tanec. Většinou. Tak může no, to mít na cokoliv jinýho. No může, ale tak není to moc rozšířený, že by chlapi chodili už na vysokých podpacích. Šišmarja, ještě tohle přijde, to já už neutáhnu. Už to vidím, jak ráno si to beru a jdu na nákup. Já už jsem jako vysílený z toho stíhat to tempo pořád. A to, počkejte, to budou podpatky, za chvíli se začne malovat a já už vůbec nevýjdu rán.
se budu líčit. Tak chlapi už se malujou, že jo? Já vím, ale já když se začnu dneska malovat, je na půl dne. Než budu mladionkej, hladionkej, že jo? Než to všechno zalíčím a tak dále. A teď to, jako co mi zbyde z toho života, já půl života prolíčím. A půl a života půjdu, prochodíte na podpatří. No a pak půjdu, a pak můžu ležet 3 hodiny, ale to já vůbec nevěděl, že jako je trend tančit na podpacích i chlapy. Ano. A jako nějaký rychlý tance? Je to rychlý, je to zběsile rychlý. Je to na současnou hudbu a ta není úplně pomalá. Já vím, ale já i když jenom chodím, tak musím dávat pozor v zatáčkách. Protože mě to někdy udělá takový ten šmajdunk jako... Takže chodíte takhle. No ne, no, já to mám na zip, ale ta bota jako... A je to pro mě ohromná koncentrace jenom na chůzi, abych došel na jeviště a z jeviště. Takže pro mě představa, že na jehlách rychle tančím, a jak dlouho se to trénuje, než se to naučí? No to já nevím, tak každý to má individuálně. Já si myslím, že jim to jde hned. Ale jeho to baví, on se nenechá tím odradit a... No a to nemáte nějak rozčleněný takový, jako že tady jsou... Já to nečlením. Já to nemám ani jako odstupňovaný, jako že by to byly začátečníci a pokročilí. Já dávám všem stejnou šanci. Ne, to chápu. Začátečníci, to věkový může být trošku, být, jsou tam ty 15-letý a pak tam přijdete třeba to, tak oni se můžou jako, může to tam být taková zvláštní atmosféra, že jedni se smějou druhým. Tam se nikdo nikomu nesměje. Ne? Ne, to nikdo nedělá. A ono se taky přitom zhubne, ne? Tak je to kardio. Kardio? Že to je vysoko frekvenční jako pohybová aktivita, takže... Tomu se říká kardio? No. Kardio, to je ve špitále, ne? Kardio. Taky. EKG, kardio. EKG, kardio. Holter. To je jako pobočka, že odtamtud se jezdí rovnou na EKG. Ode mě se rovnou jezdí přesně. Tančil, pak se skáčel. Pak jel do Motola. Ale, no ne, ale tak třeba, když tam je ten starší, tak... Tak proto, ten jezdí jako potom na EKG. Ne, ale proto o tom mluvím, že jo, tam ty mladý šílej, on se jim snaží stačit, a pak se tam skácí. Ne. To vám nestalo ještě? Ne, nikdy, naštěstí. No tak on ten starý je tam 40 lety, že jo? No právě. No tak to ještě dá. A kolik hodin to děláte? Já mám lekce 3x týdně teďko. No. Na to vás nebolej nohy, co? Občas jo. Taky, že jo? No jasně. No, to máme oba. Tak já taky stárnu, tak. No já taky kolikrát, a kolikrát ani netančím a bolej. Nemáte to? Ne. Ne? Někdy kolínka se ozvou. Tak ještě mě ne. A já mám jako meteo. Při změně počasí. No, to má moje maminka. Oni to hlásejí dopředu spíš jako. No, moje maminka taky vždycky říká. To jedno déšť, to druhý teplo. Vždycky říká, bude pršet zítra. No. Říkám, teď je hezké, ona, bude pršet zítra. Bude pršet, a je to tak, že jo? A je to tak, no. Ne, kosti nelžou, ale ne, tak mě to zajímalo právě, protože všichni chodí do fitka, šlapou na těch kolech, to mně přijde tohle zábavnější. A tančí se tam taky spolu? Většinou já netančím spolu, já nedělám párovej tanec. No dobře, tak tam ta holka šílí, tak já můžu šílet proti ní, ne? No, to můžete, to vám už nikdo nezakáže. Nevím, jestli ta holka bude mít radost. Aby neřekla, u ní dětku, já chci jít ven, nebo tak. Je to možný, to se může stát. No ale vy, je to pěkný, no. Vy máte nějaký vynález? Nebo... Jo, my máme vynález, ale o něm nemůžu úplně já moc vím, ono je to tajná, no, já bych to nedal tady, aby jsme udělali ten průšvih, že to tady vyzradím, a pak už jde. Krause zničil vynález, na kterým Brno pracovalo. To bylo na mě, že jsem to řekla. A vy, že jste to řekla, no. Už tak si to můžeme říct vzadu, že jo? Tak samozřejmě. Ale jako kolegové věci si prozrazujeme některý. Jo, ale to je pravda, to v tom vědeckém světě mimochodem tohle docela pěkně takhle funguje, no, že si kolegové věci tak. Já se cítím odjakživa akademikem, jako. No, jako jo. Ale že si říkáte ty věci a najednou zjistíte, že se třeba stanou myšlenkama někoho jiného hrozně rychle. Ty myšlenky mají takové. Nebo někdo něco říká, si říkáme, to jsem myslel já, on to teď říká, a přitom to napadlo mě. No, a často třeba to říkáte jako žena a najednou to říká ten muž a už je to jako jeho myšlenka. To se jako jeho. Muži někdy tohle to mají, jako. Oni to přijmou od té ženy, jak chceme víc, že nám stříc, tak přejmeme i tu myšlenku někde. Tak, tak. No, tak no. To jsem si všimla. No. To někdy vede až k tomu, že člověk právě by si namalovali pusu chvíle. Ale to je takový, to je síla ženy, jak si ovlivnit toho muže, to je ta výbava. Že vlastně na určitý úrovni složitosti jsme všichni stejní a samozřejmě pak se jako různě lišíme. Ale kdyby polovina nevydechovala kysličník planetě, by se ulevilo. No, to by byli mrtví. No, ale ulevilo by se. Ono ideálně by bylo, kdyby jedni vydechovali a druhý to vdechovali. No ale oni...
tam to vdechují rostliny, takhle to na světě zařízení. No, vdechovat by to měli zelený vlastně. Ale, no samozřejmě, ale, no. No vdechují to ti, co my jsme to. Ne, promiňte, já se vás přerušil. Vypadli jsme uprostřed rovnice. Tady no. Jsme, možná tady se opakuju pořád. To je zase tety, voda, vidím, chlosti, voda dovnitř, voda to, voda ven. Ano, voda dovnitř, voda ven, to znám. Voda dovnitř, voda ven. A potom je tam... A tečko. A tečka eta, to je... Tohle je eta. To eta je tam to řecké písmenko. Eta. Tajle. Jo, jo, jo. Aha. Potom, a to je... A tady je SBT, to je STB, ale přehozený. R. To je Stefan Boltzmannova konstanta. T je teplota. To je Stefan Boltzmannova konstanta. A to A je tělesná plocha, takže záleží na tom, jak máte velkou tělesnou plochu, jako... Plochu. To, kolik vyzařujete tepla na jak moc velké ploše, samozřejmě. To je čili velký lidi vlastně víc znečišťují planetu svým teplem. V podstatě ano. A taky se ví, že ale vysoký lidi, že žijou kratší dobu, takže ono to s tím může souviset. Že lidi, kteří jsou extrémně dlouhověcí, většinou jsou malí. Jo. Jo, jako drobnější, ale je. Fakt, jako, jsou fakt drobnější a nemývají extra velkou nadváhu, ale nebývají ani nějaký extra vyhublí. Že no to já se snažím tak akorát. Takový ty drobný, jo. No, tak zpátky k rovnici, no a teď jsme tady už, já už jsem dál. Vy jste tady. Já už jsem tam. A tady máme skiny. A to je teplota kůže, protože tam se ještě liší teplota body, to je teplota uvnitř vašeho těla, ale teplota skin je teplota vašeho povrchu. Povrchu. No. Ale tak dá se říct, že velký lidi vlastně víc zahřívají planetu, víc znečišťují, ještě mají víc kysličníků. To by bylo možná poněkud, jako... No mají větší plochu. No mají větší plochu, to no, samozřejmě ano, ale oni se na to můžou třeba jinak metabolicky adaptovat, že to my nevíme, jo, že třeba můžou mít pomalejší bazální metabolismus a pak by to bylo jedno, takže to nemůžeme říct. No to bych se divil, Dobře. No, tak a tak potom je teplo, které, rychlost uvolňování tepla, kterého se zbalujeme konvekcí, to je teplota kůže zase a tomu se to potom opakuje. Ty konvekcí jste řekla, konvekcí, to by malinko vedením, vypadlo, co vedením, to je? Vedením, že se vás někdo dotkne, tak i tím vlastně vy se zbavujete tepla. Když ano. Se jedna ruka dotkne druhý, tak to teplo částečně přejde z té teplejší a na tu chladnější. Jo, z teplejší na tu chladnější, no. To a jo, potom se nějakého tepla zbavíme i tím, že ho vyzáříme z povrchu, nějaký vydýcháme, že? A to tam je všechno započtené až do té poslední proměny 1/MT, což je hmotnost toho těla. Ta je tam ještě započítaná. To je hmotnost a co je toho těla, to DT, to je derivace času, to znamená, že to celé vlastně probíhá mezi časem T1 a T2, což potom... To jsme si ale řekli už integrálu. Na začátku. Ano, to jsme si řekli na začátku. A tady jdeme do prodejny, no stres. Jo, ano, to znamená, toto je ta situace, kdy jste jako kdyby byl v tom stresu, minus situace, kdy jste nebyl bez stresu a to je ta změna, která vlastně... jde na vrub tomu stresu. Tak. Prosím vás, a teď kdo to vymyslel tohle? To jsem vymyslela já se svým kolegou. A to jste byla jako normální den byl, jako... Přesně tak. A vy jste si řekla, jak se jmenuje kolega? Filip. Fildo, co budeme dělat dneska? No, ono to tak trochu ale probíhá, no. Že a on řekl, Julku, já nevím. Budeme počítat, hele, budeme dělat tohle. Co kdybychom spočítali rozdíl mezi tou vyprodukovanou entropií a tou entropií, kterou jsme měli hned na začátku? Mezi časem T2 a T1. Byl pro. No, a Julka řekla, tak fajn, tak můžeme to zkusit, hele, budeme to dělat. No, a tak jsme tak jako tak počítali. Jo, přesně tak. Teď máme tohle. No, a pak jsme to zkoušeli, jestli to funguje, takže jsme prováděli nějaké experimenty na lidech a zkoušeli jsme, jestli ty hodnoty, které naměříme, odpovídají tomu očekávanému výpočtu a v tom vlastně pokračujeme pořád dál teďka. A kolikrát to děláte? Jako kolikrát děláme to měření třeba? No. No to se dělá pořád do nekonečna, to se musí jako iterovat furt dál, aby jsme věděli, že to, co jsme vymysleli, třeba není úplná blbost, protože to se taky v té vědě může stát. No, to se mi stalo párkrát. No. A je to jako legitimní výstup, že jo? Že vlastně mně přijde, že jako blbý, že vlastně dneska je takový tlak jako na to, že to musíte jako objevit a musíte být úspěšný a musí to fungovat, že jo? No. A to asi bylo vždycky. A prostě to tak nemusí být. Nemusí my třeba být, zjistíme za 5 let, že to vůbec nefunguje, ano. Že to úplně uděl vědy, jako riziko, no. To, a to je toto riziko, no. No dobře, ale no. Ty vestičky, ty máte na tom měření. Tady, jo, ty máme parametrů. Na tom měření tady na tomhletom, ano. A tohle celý měří tyhle ty energie, teploty a tak dále, ale jde o ten stres. Jo, ono to vypočítá tu hodnotu a my z té hodnoty usuzujeme, jak velký byl ten stres. Z toho delta SSL, co je na vrchu. Když se všechny proměny dají do toho výpočtu, který my změříme na tom člověkovi, tak to na konci vypočítá ten delta SSL za nějaký čas. A my můžeme říct, jestli byl větší nebo menší oproti výchozí hladině, kterou měl ten člověk. Mm-hmm. Asi to jenom procházíme, jestli tam není kiks nějaký. No, jako je to možný a to je moc dobře, protože to je hrozně důležité, aby po vás někdo tu vědu revidoval. Čerstvý pohled, no. Ale fakt?
Jakože to je dobrý, no. No a to jste si definovali vy, ten sel tam. No, to jsme se definovali my sami, no. No, to bych se musel podívat, jak jste ho definovali ještě. No to jo, no, to my musíme taky samozřejmě se dívat a srovnáváme to s literaturou a potom většinou, když ještě napíšete nějaký vědecký dílo, pošle se to jako článek, tak oni to tam ještě další lidi posuzujou, že jo. Takže jsou tam nějaké další věci, které třeba se na to podívají, tak jestli to není úplná blbá. No, ale oni říkají taky, že je to zdraví. Ale tak ta sauna třeba, si myslím, jako je do sauna, to je vedro jako prase, ale pak se jde do toho studený. Ale pak se právě ochladíte, no, pokud to přežijete, tak se vám cítíte se líp, jako. Jo, no. Ale jako já jsem z toho přišla tady z těch výpočtů na to, že to otužování asi fakt nemusí být vůbec špatný. Jo, no. Že to působí jako takový antistresový. No, že vás to zpomalí, jako zpomalí to ten váš běh, tý životní, jako tý adaptační reakce. Ono to způsobí zpomalení těch procesů trošku. A to je možná dobrý, jo, vy tak jako přizmrznete vlastně jo, malinko. A když se udržíte tím naživu. Já se to jo, jako maso dáte do lednice, no, tak no, sebe no, taky ochladíte, no. Ono se to malinko připobrzdí no. A vy se vlastně tak jako možná no. Držíte díl čerstva. No. Ale taky lidi, kteří třeba se dožijou té stovky, tak oni často třeba byli často venku, často v zimě, jo? To není tak, že vlastně, když budete ve větší pohodě, takže se dožijete většího věku. Že tak to je obdivuhodný, že jsem vůbec naživu. No. Protože já jsem celý život v pokoji. Jo. Ne, ale tak to jsou pak vždycky takový odhady, ale výpočty na to nejsou, ne? Ne, to asi není. A tohle to, jak dlouho to budete ještě počítat? No, my to budeme zpřesňovat a pořád to zpřesňujeme, to není úplně finální forma, protože to zase nemůžu ukázat, takže třeba dalších 10 let, 15. Jo, takhle, to máte na celý život. No. To jo. A pak teda zkusíte to jako patentovat třeba. No, my už to teďka zkoušíme patentovat, jo. To znamená, my už máme dost dat pro to, jak ten přístroj má vypadat a jak si představujeme ten a to je přístroj na to měření toho? Jo, ten se nasadí na toho člověka. A vlastně potom z toho můžeme dělat spoustu experimentů, můžeme měřit lidi v různých situacích, třeba jim dáme nějaký stresový test, my pracujeme s testy, který nám poskytlo NASA, takže máme třeba NASA? Jo, NASA, takže my pracujeme s tím, že máme nějaký tablet, na tom tabletu ten člověk to vyplňuje, dostává se do stresu, a my to můžeme měřit. No, to já mám taky, vlastně, že něco vyplňuju, tak se dostávám do stresu, ne? No. A oni to jsou takový jednoduchý úkoly, jak to na němi přiznat. To je takový jednoduchý úkoly, který se stále zrychlujou a prostě plynou na vás rychleji a rychleji a pak ten člověk má stres to, že to jako vlastně nestíhá. To není jako stol složitý. To je jenom tím, že je to strašně frustrující. A mně stačí, že tam je časový limit a už mě to no, stresuje. No, právě to tam je, že ono se to musí plnit na čas a vlastně hrozně moc krát se to opakuje, no. No to já i u počítačových hry, jak je to na čas, tak jdu od toho, to ne. No. Bang, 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 dělej a vteřiny a tohle. A bacha, zase si to nestih a to, no, to ne. Jasně, no. Já mám rád, jako si to tempo můžu určit já. No, to právě lidi hodně stresuje. To je stresující faktor, když zadáte komukoliv jakoukoliv práci, kterou musí dělat na čas, tak no. To samo o sobě je výrazně stresující. Jo, a co ještě? Co se ještě zjistilo? Co je stresující ještě? Tak potom stresující je, když třeba máte zodpovědnost, ale nemáte třeba kompetence něco jo, řešit. Pravomoc. No to znamená, máte pravomoce, tak no, to je strašně. A obecně vlastně nejvíc stresující jsou scénáře, kde máte bezmoc nějakou. Mm-hmm. Jo, že třeba já říkám vždycky příklad, když máte. Já nevím, doktor jede, je to specialista z ára, umí perfektně intubovat, umí všechno, zastaví u havárky a teď tam nemá ten equipment a vidí tam ty lidi a ví, že oni se mu dusí a nemůže nic udělat, nemůže protože tam nemá ten equipment. Vybavení. Tak to jsou situace, které jsou pociťované i jako profesionály, kteří mají třeba velký výcvik i v armádě nebo prostě v lékařství, jako nejvíce stresující. No a to, tak to mluvíte o takový vrcholný profesi, ale takový běžný lidi jako já třeba. Co je takový ještě stresující? Tak stresující bude situace, kdy budou po vás chtít někdo nějaký velký výkon, aby nebudete mít třeba dostatek času se na ně připravit. No, to tak je. Jo, že tam bude nějaká diskrepance. Takhle, kdykoliv chce někdo velký výkon, tak mě to stresuje. No jasně, ale když... No, ale když... Takhle, kdykoliv chce někdo výkon ode mě, tak mě to stresuje. No, pak je to o tom času té přípravy a tady těch věcech, no. No já se snažím připravit tak dlouho, aby zapomněl na to, že mi dal ten úkol, nebo jo, že... Že to je docela dobrý, no. To, to odkládání je takový protilék, že jo. Protilek, to tam nemáte v tom výpočtu. To tam nemáme, to tam neuvažujeme, ne. Ale to schlazení, to jste mě jako zaujala, to je dobrý, čili... No a pohyb, že? Samozřejmě ten pohyb je asi taky dobrý, protože pohybem se taky zbavujeme nějakých těch jako tepel a taky se částečně, že jo, tam probíhá něco, čemu se říká v angličtině preconditioning, že se to tělo vlastně neustále jako kdyby připravuje na tu fyzickou aktivitu, takže ono nám potom jako kdyby díl vydrží. Proto je dobrá fyzická aktivita, jo? Že vlastně se udržujeme pořád. Já teda už pomalu s ohledem na ty výzkumy nevím, co dřív. Že teď jsem se dozvěděl tady nedávno, že třeba testosteron se dělá poslední 3-4 hodiny spánku. Jo. Mm-hmm. No. Jo. Jsem zjistil, že já se ráno probouzím, nemám to dodělaný, tak se musím jít natáhnout. Teď vy mi říkáte tohleto, no. Že si mám cvičit, aby se to tělo připravilo to a ještě si ho mám ochlazovat. Jo, takže já mám celý den, já to sotva stihnu, to tělo dá do rychtiku.
aby bylo připravený na další den. No to já chápu, no tady jde o to, že kdyby člověk sledoval tady ty všechny doporučení, tak by vlastně ty doporučení jdou často proti sobě, jo. A vám vlastně nezbyde jediná, než jediná věc, a to dělat to, co vám jako intuitivně přijde dobrý pro vás. Protože on to ani nikdo nemůže vidět, jestli zrovna tohle je dobrý pro vás. Ne, ono vám to změní přemýšlení a život, jo. Já jsem si dřív říkal, jsem nějaký nevyspalý, a teďko si říkám, nemám dodělaný testák. No a potom otázka je jako, že k čemu to má ta sebeudržba sloužit, jo? No právě, no. To se furt sebou zabýváte, jenom se peníte, no. No ale jo? No a to mě právě přijde zbytečně. No mě taky. No právě přijde lepší jako přemýšlet nad tím, co udělám teda ještě než cepením. Jako, ne, já bych chtěl dělat něco, abych měl radost a tak dále. No ale to je ono. No ale já si hned říkám, já mám radost, pozor, to si ale zaměstnal hodně teďko. Kardio a tepny trpě, já nevím co všecko. Ale všechny studie. A nadejchal se z kysličníku. Ale všechny studie, nebo většina studie, ne všechny studie, ale většina studie, které jsou na lidech, kteří se dožili strašně vysokého věku, ukazuje jedinou věc, že to nezáleží na stravě. Jakože neexistuje nějaký svatý grál toho, jak se stravovat. Nezáleží to ani moc na pohybu, pokud oni se nějak přiměřeně hýbali a nebyli úplně teda nehybný někde. Ale záleží to na tom, jestli měli kamarády, jestli dělali něco, co je baví, a jestli jako chodili ven na těchto těch věcech. Tak to já si akorát seženu kamarády. Kamarády, musíte mít kamarády. Řeknu, pojďte, budeme se stýkat, přece nemá cena, abych kvůli vám zaklepal bačkorama, že přesně tak, přesně tak. Takhle jim to řekněte. A řeknu jim, a pro vás je to taky dobrý, protože já jsem zase kamarád váš. No, přesně tak, přesně tak. Takže je to dlouhověkost navzájem. Tak, no, tak nějak, no. Budeme taková parta s kytarou. Já jenom nevím, jestli to jako funguje, když se to udělá jako na sílu, no. Jestli jako... To není na sílu, to je dohoda. Jo, tak jo. Ne. Dlouhověkost za dlouhověkost, no. A no. Do toho si necháme změřit stresy a doděláme si testák ráno. Trošku myslím, se schladíme odpoledne, aby jsme nebyli jako přežavený. Zacvičíte. A vy to doděláte takhle doma? Jakože se schlazuju, ale jo, občas si dám jako studenou sprchu, no. No to já taky, jako já se meju třeba. No, tak já se taky snažím, no. A jakože... A často takovou teplotou, že to je chladnější, než má to tělo. No, tak to jo, no. Tak já mám 37 zhruba, kolik máte vy? Čeho? Stupňů? Teplotu těla. No taky tak, no. 36, taky tak, no. Předpokládám. A lidi, 36. Ale to je mimochodem strašně zajímavý, že zase všichni lidi mají vlastně podobnou tělesnou teplotu. To mi třeba přijde fascinující jako vědkyně. To mně nepřijde vůbec jako. Ale jak je třeba jako na tom je, možný, že někdo nemá třeba 34 nebo někdo no nemá... má, no ale to je blbý jako. No to... Když má 34, tak je schlazený moc. To už je špatné, no. To už je špatné, no. A pak jsou 40, to známe, no, taky to taky krátkodobě fajn, míváme, že jo, žádná paráda. Ale to teplotní rozmezí je hrozně úzký. Je hrozně úzký. No je, no tak to je taková lidská teplota, no. No, no ale tak máte třeba hadí, přežijou různý teploty, že jo. A jak to, že lidi to teda mají dohadu, to no tak já mám 34. Se nebudu měřit za dama, ale... No tak to je pravda. Se venil doma po koberci, jako... Co mě je dohadu, na toho šlápnu a jdu dál, ale... Jsem pán tvorstva, ne? Jo. No, mám 36 a jdu. No přece se nebudu se hádem a zbůh volama nebo co. Jo, já to přemýšlím, no. Ale že jako ne všechny zvířata to takhle mají, že jo? Ty no to nám, co nám je do nich, třeba tak nemají, no. No co nám je do nich, no nic nám nejde. A třeba oni, ale třeba žijou docela dlouho, tak třeba mají pokud nějaký... Pokud je nesníme nebo něco, no, že jo? Nebo je nějak nezahubíme, no. To je pravda, no. To je tak.